Takže jedeme z Bratislavy, kde jsme si nabili do 67%. Jedeme do Olomouce, takže tam přijedeme za 200 km s 16% po 2 hodinách. Takže uvidíme, jak to hezky dopadne. Nabíjení z Bratislavy ze 4% do těch 66 trvalo během mého obědu 35 minut, třeba něco takového. Takže jsme v Olomouci, máme 16% baterky, spotřeba 25,5, máme za sebou 200 km, takže půlka baterky stačí na 200 km. A to je u takového velkého auta super. Měl jsem tachometrových 125, 127. Tak nabíjíme na tesláckých nabíječkách v Olomouci. Po zastrčení při kolika procentech, asi 15, to hned teče 172.